Ahoj, jsem Jakub a dneska si tady ukážeme připojení kamery Dahua. Tohle je naše kamera, na které to budeme testovat. Je to Dahua Full Color. Samozřejmě, jako vždycky, link je dole v popisku videa. A teďko, hurá na to, jsem Jakub ze Security Lab a tohle je video, kde ukazujeme naše produkty. Co se týká připojení kamer značky Dahua, existují dvě možnosti. První a podstatně jednodušší možnost, tak to je pro vás, když chcete zabezpečit váš rodinný domek. To je asi úplně nejsnažší, stáhnete si aplikaci IMU a kameru tam přesto připojíte. Já si teď zapnu nahrávání v telefonu a ukážeme si, jak na to. Úplně první věc, jak říkám, je stáhnout si aplikaci IMU, vypadá takhle, klikneme na ní a tady vidíme, že tam už jednu kameru mám a že je offline. To nás vůbec nemusí trápit, my si tady přidáme zařízení a začneme tak, že budeme skenovat QR kód. Nejjednodušší řešení zvládne úplně každý. Tady na vysačce, nevím, jestli je to teď vidět na záběru, kamery, tak najdeme QR kód, ten naskenujeme, vyfotíme, tady se nás to zeptá na heslo zařízení, tak tam nějaký dáme a uvidíme, co se bude dít dál. Tak, tady vidíme, že zařízení bylo úspěšně přidáno a vidíme, že nám to pojmenovalo kameru podle jejího sériového čísla. Tady kdykoliv můžete změnit, abyste věděli, kde kameru máte, nebo pokud ji nějak pojmenujete, abyste se prostě vyznali ve vašem domácím systému. Dál tady můžete vybrat, kde kamera je umístěná a nastavit kódování a časovou zónu. S tím si teď tady nebudeme hrát, není to nějak extrémně důležitý, valná většina věcí se zprovozní stejně automaticky. Tak, teďko nás tady vyskočilo cloudové úložiště, to necháme čistě na vás, jestli ho chcete používat nebo ne. V našem případě nechceme, takže klikneme na možná později a vidíme, že kamera nám tady naběhla. Teďko, když kliknu na kameru, rovnou mi to tady vyskočí a už tady vidíte hlavou dolů kolegu Ivana, který mě tady natáčí. Tak, a co teďko v kameře najdeme? Tady, když klikneme, je záznam historie, můžete si vybrat den, hodinu, kdy chcete vidět záznam. Takže v případě, že to kombinujete třeba s bezpečnostním systémem a vyhodil vám poplach, vy se i zpětně můžete podívat na všechno, co potřebujete. Dál tady můžeme vybírat mezi SD kartou a ukládáním v cloudu. Jak jsem říkal, cloud necháme na vás, já doporučuji používat SD kartu nebo ještě lépe mít rovnou NVR, obzvlášť když máte více jak jednu kameru. Tak a potom jsou tady věci jako nastavení. To najdeme tady, pod tady touhletou ikonkou. Tady vidíte, že můžete koukat na všechny záznamy, sdílet zařízení s dalším rodinným příslušníkem, což ve finále je asi to, co vás bude nejvíc zajímat. V podstatě kliknete, otevře se vám QR kód a vy můžete pokračovat potom dál a nasdílet kameru s kým potřebujete. Další věc, tak to jsou funkce. Tady vidíte všechny věci, které kamera umí a vy je můžete tady používat. Bohužel nedá se to prokliknout přímo do nastavení, to najdeme potom dál. Tady je potom nastavení alarmu. Tady si vyberete, kdy chcete, jak vám má kamera zasílat upozornění a potom to důležitější je detekce. Tady detekce pohybu a detekce, kde jsou postavy. Další věci jsou tady cloudové úložiště, který se nám Dahua snaží prodat, takže ho najdeme úplně všude a nastavení úložiště. Tady s většinou záleží potom na vás, co přesně vy chcete. V případě, že chcete ukládat na SD kartu, doporučuji tady z kvality videa kliknout na standardní rozlišení. Už jenom díky tomu, že potom záznam vám na té SD kartě nezabere tolik místa. Tak, potom jako další věci je tady audiosbírka zařízení, což znamená, že kamera může poslouchat, můžete skrze ní i komunikovat. Jak jsem říkal už před chvilkou, máme tady i sdílení zařízení. V případě, že bychom tam měli více uživatelů, tak tady najdeme všechny uživatele, kteří mají ke kameře přístup. Takže si můžete kontrolovat, co potřebujete, po případě někoho odstranit, aby vám už nekoukal do kamery. Tak,
Tady je potom přidání na domovskou obrazovku, což v podstatě znamená, že vám v telefonu kamera přímo vytvoří takhle aplikaci, za které potom jedním kliknutím můžete přistupovat rovnou do živého feedu v té kameře. Potom jsou tady přímo u obrazu další nastavení, kdy tady můžeme pozastavit nahrávání, po případě ho zase spustit. Tadyhle se můžeme podívat i na v případě, že máme víc kamer, proklikávat si mezi těmi jednotlivými kamerami. Tady, jak jsem říkal, zase standardní a high rozlišení, standardní a vysoké rozlišení je to v češtině, a ovládání zvuku. Tak, a tadyhle samozřejmě full screen. To jsou základní funkce kamery Daua Full Color, kterou tady máme. Jak už jsem jednou říkal, link je dole. A my si teď ještě v dalším videu ukážeme nastavení za pomoci počítače. Tak, tohle byl teda náš první způsob, jak připojit kameru Daua k vašemu telefonu. Nicméně, jak jste si mohli všimnout tady v nastavení, aplikace nás nepustila do takových těch podrobnějších nastavení. Například teďko, kdyby se blížila tma, tak kamera zapne LED diodu a my to tady skrze aplikaci IMU tak nemůžeme ovládat a nemůžeme diodu vypínat a zapínat podle našich potřeb. Pro tohleto už poněkud specifičtější nastavení, tak my se musíme dostat do programu DMSS a ten najdete v počítači a najdete ho i jako aplikaci. Každopádně pro ten první přístup je ale potřeba se vždycky připojovat přes webový rozhraní a to je ten moment, kdy my si teď ukážeme, jak na to. Druhým způsob, ten je o něco složitější, budeme k tomu potřebovat počítač, váš mobilní telefon a kameru a všechno připojené na jedné síti. Jako první krok uděláte to, že si stáhnete aplikaci, která se jmenuje DMSS, najdete ji klasicky v App Store, stáhnete, zaregistrujete se a pak už tady uvidíte stejný obrázek, který tady mám já a kliknete na plusko s tím, že chcete přidat kameru. A chcete kameru přidat za pomoci online search, což znamená, že se jí telefon a aplikace vyhledá ve vaší síti úplně samo a automaticky. My to děláme z toho důvodu, že chceme znát IP adresu tady téhle kamery, aby jsme se mohli připojit k počítači. Nebo lépe řečeno do webového rozhraní skrze počítač. A jelikož nám tady kamera vyskočila, tak vidíme, že její IP adresa je 192.168.1.108. My už ji tady máme připravenou v počítači, takže jenom klikneme a hned vidíme, co se tady děje. A jako první tak tady zadáme region, kde se nacházíme. My jsme v Čechách. Takže když najdu tak dobrý. Tak a hnedka, jak vybereme region, vidíme, že se nám i jazyk přenastaví do češtiny. My klikneme na Next. Tady se nám ukážou licenční podmínky, doporučuji je důrazně přečíst, tady vás pak nic nepřekvapilo. A až je přečtete, odkliknete s nimi souhlas. Tak, další věc je tady formát data. Klasicky nastavíte, co vám vyhovuje, zkontrolujete si, jestli tam běží aktuální čas. Důležitý je, jestli připojujete více kamer, nezapomenout tady kliknout na synchronizovat s počítačem, což my jsme právě udělali. Tak, klikneme tady na další a tady nás to nechá si zvolit heslo. My si vybereme heslo. Napíšeme ho ještě jednou, protože neumím psát. Tak. Vždycky je důležité mít v heslu jak velký čísla, teda jak velký písmena, tak i čísla, spoustu dalších věcí, ať se vám do toho nikdo nenabourá, protože váš bezpečnostní systém je silný jenom tak, jak je silné vaše heslo. Tady vám doporučuji zadat e-mailovou adresu, já to v tuhle chvíli teďko dělat nebudu a klikneme na další. A vidíme, že inicializace zařízení byla dokončena. Tak, ve chvíli, kdy máme staženou aplikaci a všechno běží tak, jak má, tak tady odklikneme QR kód, klikneme na další a vyskočí nám tady kontrola aktualizací. Vždycky důrazně doporučujeme odkliknout, aby kamera i aplikace měly úplně nejnovější verzi. Teďko v našem případě to nebudeme dělat, uložíme a tady už vidíme, že se můžeme přihlásit do kamery. Takže zadáme naše uživatelské jméno a heslo. Doufám, že jsem ho napsal tentokrát správně.
a přihlásíme se. Tak. A tady vidíme, že jsme už rovnou přímo ve webovém rozhraní a můžeme sledovat živě, co se v kameře děje. Jak vidíte, natáčíme to už hodně dlouho, to znamená, že Ivan se přesunul z místa zpoza kamery na gauč, kde není vidět. Tak a tady můžeme nastavovat už další pokročilejší věci, které nás předtím aplikace nenechala. Tak, tady je vidět nastavení obrazu. Tady si můžete pohrát s tím, co potřebujete, můžete si pohrát i s nastavením osvětlení, buď ho můžete zapnout, třeba teďko, můžete tady zvolit jas, anebo ho nechat na automatice. Takhle ho vypínáte, zapínáte, je potřeba to dělat právě přes tohleto webový rozhraní. Stejně tak audio a video, tady najdete všechny ty specifičtější věci, se kterými si pak můžete pohrát a nastavit si kamerou přesně podle toho, co potřebujete. Další věcí je tady síť, tady je nastavení vyloženě síťových věcí. Zcela upřímně, většina běžných uživatelů tohleto nikdy nevyužije, ale ve chvíli, kdy řešíte větší systém kamer, tady už je potřeba se na to podívat, ale doporučujeme vždycky to nechat na našem technikovi. Tady v tom připojení si nedělat nic moc sám, pokud tomu opravdu nerozumíte a nevíte, co děláte. Další věcí, tak jsou tady události, kde tady vidíte třeba videodetekce, tady nastavíte detekci pohybu, je tady vidět, že jakmile kamera zachytí pohyb, tak zpoždění záznamu je tady 10 sekund, můžete si tady nastavit odeslání hnedka toho záznamu do e-mailu, po případě snímku, to, co potřebujete. Tady manipulace s videem, tak zase úplně to stejný a změna scény. To je zase, když používáte více kamer, chcete mezi nimi přepínat, tak tady to uděláte. Další záložkou je tady inteligentní detekce pohybu. To je, že kamera dokáže rozpoznat, pokud kolem ní prochází člověk a začít nahrávat, anebo tam třeba projíždí auto a auto může úplně s přehledem ignorovat a vy díky tomu nemáte žádné falešné poplachy. Další věcí tak je tady detekce audia, můžete k tomu připojit i externí mikrofon, opravdu je tady spousta možností, jak si vyhrát s tím vaším bezpečnostním systémem. Další zajímavá věc, tak to je chytrý plán. V podstatě to znamená, že nastavíte časové rozmezí, od kdy do kdy bude kamera aktivní a co má v tom časovém rozmezí dělat. Tak, další záložkou je tady IVS, to je umělá inteligence. Tady nastavujete všechny pravidla, kterými se má kamera řídit. Což znamená, že tady můžete nastavit třeba právě tu detekci perimetru a tak dále. Tak, další je tady abnormalita, to je, co se děje s kamerou a kdy vám má kamera hlásit, co se tam provádí. Ve chvíli, kdy třeba vypadne elektřina, kamera pozná, že to je něco abnormálního a posílá vám to rovnou do vašeho e-mailu, do aplikace, tak jak potřebujete. Stejně tak jsou tady i diagnostika sítě, napájení a napětí, výjimky zabezpečení a tady i hlídání nelegálního přístupu. Takže ve chvíli, kdy se vám někdo dostane do kamery, kamera je schopná sama sebe kontrolovat, jestli se všechno děje, jak se dít má, a v případě, že se stane něco jinak, než má, abnormálně, pošle vám upozornění. Další záložkou tak je tady odstřežení, což je v podstatě jenom další z možností, jak nastavit vypínání a zapínání kamery, aby se vám zbytečně nespouštěl alarm, když třeba něco potřebujete. A potom další důležité věci, to je úložiště. Jako první, tak tady máme plán. Tady vidíte, že si libovolně můžete naklikat, jak chcete, aby kamera natáčela. Tady vidíte, co má kamera natáčet a kdy má spouštět alarm. Můžete si třeba nastavit, aby alarm běžel jenom v nočních hodinách, nebo pokud nechcete rušit sousedy, tak zase třeba jenom v denní. Je tady i dovolená, takže můžete opravdu si s tím plánováním vyhrát přesně podle vašich možností. Další věc je místo určení. Místo určení znamená, kam se vám bude ukládat záznam z kamery. Ať už je to třeba SD karta, nějaké úložiště kde v cloudu, nebo třeba nahrávací zařízení. Všechno najdete tady ve webovém rozhraní v místě určení.
A další věc, ovládání záznamu. To znamená, jak se záznam má přepisovat. Když si tady nastavíte, třeba, že máte jenom 250 gigovou SD kartu vevnitř, nastavíte tady, aby se záznam přehrával každé 2 dny a bude se to takhle dít. Stejně tak s NVRkem, tady prostě ovládáte ukládání záznamu z kamery. Další, už skoro poslední věc, tak to je systém, kde najdete nastavení systému kamery. Tady v obecném najdete datum a čas, jméno kamery, standard videa a jazyk, v jakém s vámi ta kamera komunikuje. Další věc je tady váš účet. Tady vidíte, že jsme přihlášeni jako admin. To znamená, že máme všechny práva k tomu, abychom ovládali kameru. Když tam přidáte další uživatele, uvidíte je tady taky, můžete jim nastavit práva tak, jak potřebujete. Tady se třeba nemůže stát, že vaše dítko bude otáčet kamerou nikam, kam nemá a tak dále. Další záložkou je tady bezpečnost, což vlastně je jak, odkud a kdy se do kamery můžete připojit. A také šifrování jednotlivých přenosů dat. To znamená, že třeba když komunikuje kamera s NVRkem bezdrátově, ty data můžou být zašifrovaná. Je to další věc důležitá pro vaši bezpečnost, rozhodně doporučuji nepodceňovat. Stejně tak je tady možnost připojit se přes HTTPS protokol, což je bezpečnější webové rozhraní, a nastavení firewallu, kde můžete udělovat výjimky k přístupu na internet a ze světové internetu zase přístupu do kamery. Dál tady můžeme nastavit výchozí nastavení, můžeme to vrátit do našeho nastavení, když jsme si s tím začínali hrát, anebo do úplně továrního nastavení, kdy vymažeme všechno, co jsme kdy v naší kameře nastavili. Další věci je tady import, export, je to klasika, zálohování, nastavení kamery. V případě, že třeba se bojíte, že byste o kameru nějak přišli, nastavíte si zálohování, kamera se rozbije, pořídíte si novou, nahrajete do ní ty vaše data a kamera bude sloužit, jako byste vůbec žádnou kameru neměnili. Další důležitou záložkou je tady autoúdržba. Což v podstatě znamená, že ta kamera se sama o sebe stará. Smaže jednou za čas nepotřebné data, různé údržky dat, které už zůstaly na SD kartě, ale kamera je nepotřebuje nebo neumí zpracovat. To se tady všechno ovládá v automatické údržbě. A předposlední záložkou, tak to je upgrade systému. Ten se víceméně dělá automaticky, to tady můžeme i zakliknout, my to nemáme, ale vždycky výrazně doporučujeme, zaklikněte si upgradeování firmwareu. Tady to můžeme zkontrolovat, popřípadě můžeme stáhnout nějaký můžeme stáhnout nějaký z internetu, uložit si ho v počítači a tady ho potom nahrát. A potom, jako poslední, tak to jsou informace. Tam si rozvíjíte všechno, co potřebujete vědět o kameře. Ať už je to její verze, varianta algoritmu a tak dále. Tak, tady další záložka je protokol, tam nastavujete přístupové porty a další. A potom online uživatel, to je teďko, kdo má přístup do webového rozhraní. V tomhle případě jsme to jenom my a jsme takhle admin. Tady potom je ještě několik dalších záložek nahoře, kromě živého přenosu, který už jsme viděli, tak je tady i nastavení přehrávání, kdy my si můžeme koukat na náš záznam, který už jsme tam máme někdy historicky, tady je vidět, že je kalendář a tady vidíme, z jakého zdroje si kamera bere data. Tady je to teď v tomhle případě karta SD, nemáme ji tam, nemůžeme dohledat teda žádné další záznamy. Nastavení už jsme viděli a teď je tady předposlední záložka alarm. Tak, vzhledem k tomu, že tato kamera je sice full color, ale není to all-in-one, tak tady nastavení alarmu úplně nemůžeme udělat. Bylo vidět, že se to dlouho načítá, snažil se to přijít na to, proč nemůže najít reproduktor a sirénu. Tady vidíte, že jako nakonec to našlo, takže tady nastavujete alarm u kamer all-in-one. A jako poslední je tady odhlásit, kdy se prostě odhlásíme a zase nás to vezme na hlavní stránku do toho webového rozhraní, kde můžeme zase se přihlásit a začít všechno nastavovat. Tak a teďko, když jsme všechno vyřešili tady ve webovém rozhraní, je zase na čase se přesunout na telefon, kde tady zvolíme zařízení, které už tady máme, kameru pojmenujeme a chce to po nás heslo, napíšeme. Ve chvíli, kdy se takhle přihlásíme do kamery,
tak vidíme, že kamera už nám zase nahrává. Máme tady nastaveno všechno, co jsme udělali ve webovém rozhraní a můžeme používat tady základní funkce. Tohle je v tuhle chvíli všechno pro aplikaci DMSS. V dalším videu někdy ji probereme víc dopodrobna, abyste věděli, co všechno se dá dělat a proč používat tuto aplikaci a ne defaultní IMU. Tohle bylo další video ze série Vybíráme domácí kamery a učíme vás s nima pracovat ze Security Lab. Linky na nás najdete dole, stejně tak linky na kameru. Mějte se hezky, uvidíme se v dalším videu. Zatím.